Když se probere. Když se probere, budu tady já. No, no, ale on bude chtít vidět jako první tvář své matky. Proč? Soud, jo, přátelé slušní. Ne. Někteří jsou totálně neslušní. Jako co jsem vám kdy udělal, že vás tak strašně seru? Správná otázka. Puste mě sednout na tu židli. Řekla jsem ne. Okamžitě slezte! A tohle fotku si vůbec nepamatuju. Vypadám na ní z prdele. Stačí tři skutečně špatná rozhodnutí. Celý život je v prdeli.